Já jsem David Beneš. Jsem z vesničky, která je teď za vámi, mezi Kovářská. Už tak jak už ním horám je ten, že si tady už 25 let plním svůj dětský sen, a to je starat se o kousek lesa a Krušných hor. Zažívám tady něco jako zázrak, protože Krušní hory v dobách mého dětství byly suchá, v podstatě odporná krajina. Dneska je to nejkrásnější místo v České republice a to se s vámi budu hádat. Jsme teď na vrcholu Špičák, což je dominanta jak tady toho zdejšího kraje, tak možná i velkýho kusu Krušných hor. Za námi je přísečnická přehrada, kopec Hasberg. A někde v těch místech se nachází les, který mám tu čest spravovat už opravdu hodně dlouho. Kde jsem docela hrdý na to, že dneska se dívám na les, který mi můžou leckými kolegové určitě závidět. Bych chtěl něco říct o Kovářský, protože to je také samozřejmě srdeční záležitost, protože tam bydlím, mám tam rodinu, spousty přátel, ta komunita je tam prostě, bych řekl, dobrá, velice dobrá. Jsem tam, mám tu čest tam dělat radního, takže někteří lidé, neříkám, že všichni, tak někteří mi fandí a ta Kovářská, to je nádherné místo s nádhernýma památkama. Já bych si strašně přál, aby lidé, kteří Kovářskou ještě neobjevili, aby ji objevili, protože určitě nebudou zklamaný, budou se tam vracet. A já si myslím, že není moc míst na téhle planetě, kde by člověk jako já chtěl žít, protože je to opravdu nádherné místo. Je to místo, kterým prošlo množstvím zkoušek, abych to řekl přesně česky. To znamená, bylo to původně německé město, pak bylo odsídlené, takže mimo pár Němců, kteří tu zůstali, museli ty lidi najít znovu nějaký přístup k tomu místu. To místo jim to hodně usnadnilo, protože je opravdu nádherný. A dneska věřím tomu, že ty lidé, kteří tam žijou, že jsou stejně jako já spokojený, když ne s penězma, se životem nebo s námi zastupitelama, tak určitě s tou přírodou okolo musí být spokojený určitě, protože málo kde to takhle je. Vyjívali tady smrkový monokultury, úplně ten největší zásah, to dostali mý kolegové, kteří dneska už jsou o jednu generaci starší, mnoho z nich chtěli tuto oblast opustit, těch lesáků, protože to byl pohled opravdu smutný, protože ta lesy mizel před očima. Jsem se vlastně v 80. letech nasazovali ty největší stroje, které u nás tehdy mohly být nasazený. Takže místní lidé z toho, když ne přímo deprese, tak určitě z toho radost neměli. Mně samotnímu se ta krajina také nelíbila, ale věřil jsem tomu, že třeba i mojí zásluhou trošičku malinko se to trochu zvedne. A já si myslím, že se nám to jako byl místním lesákům daří. Takže proto teď tady jsme, protože tady máme nádherný výhled. Vidíme tady všude okolo zelený. Ty porosty, které ještě nejsou předělané, tak se předělávají na původní porosty. Ty smrkují monokultury, tady samozřejmě jsou dál, ale už to není takový dominantní, takže se sem vkrádá i ten buk, i ten jeřáb, ten javor, jedle. Prostě ty věci, které tady vždycky byly, a já z toho mám radost, takže já jsem v podstatě šťastný člověk, protože to, co jsem vždycky chtěl dělat, tak dělám. Samozřejmě teď jsme na nějaký náhorní rovině Krušných hor. Krušní hory jsou takzvané Kerné pohoří, čili je to vystouplá kra, kdysi ve Třetí horách, proto je to tady z té německé strany pozvolný a u nás je prudký spád a bohužel tady ta náhodný plošina, kde teď stojíme, tak byla přímo v té kouřové vlečce těch uhelných elektráren, které se tady vystavili, které asi byly zapotřebí, protože tu elektřinu všichni potřebujeme, tehdy asi žádné náhradní věci nebyly, takže to naši bratři, soudruzi vymysleli, že udělali ty uhelné elektrárny. Jsou tam do dneška, ale už v podstatě úplně na jedném principu a je to znát, že ty imise, které vlastně to tady zničili, a když jsme vlastně ve středu, kdybyste tady byli před 40 rokama, tak všude okolo vidíte akorát zrzavý les anebo holinu, tak
tak to se povedlo. Ty elektrárny samozřejmě už neprodukují těch emisí tolik, o hodně méně. A i tím úsilím těch lesáků a těma různýma podpůrnýma věcma, jako bylo třeba vápnění letecký, aby se snížilo pH, přípravou těch porostů, to znamená těmi přípravnými dřevinami, jako byl smrklichlavý bříza, tak se prostě povedlo docílit toho, že dneska ten půdní pokryv je v podstatě asi normální a ty stromy tady mají přírůsty normální, někdy až abnormální. Si myslím, že už to zase je až moc třeba někde úživný, ale to je otázka stanoviště od stanoviště, prostě ten les je, já si myslím, že zachráněný. Teď samozřejmě je to sucho a kůrovec, který hrozí, ale tady na těch Krušných horách já jsem optimista, protože sucho tady sice jako v celé republice, ale není to až tak extrémní a ten kůrovec, ten klasický kůrovec, který sežral Moravu, ten tady není v takovém množství. Ten hlíkožil smrkový typografus je tady malinko, se rozmnožil ten chalkografus, který ničí ty porosty mačí, ale já si myslím, že ten les, když mu ta planeta dá trochu vody, ta příroda, tak se s tím kůrovcem poradí, samozřejmě za vydatné naší pomoci a mých kolegů, lesáků. Takže já jsem v tomhletom optimista, protože vidím rok od roku, jak ten les je lepší a lepší a já nevěřím tomu, že to bude horší.